Zdravím všechny další tutoriálu na After Effects a dneska bych vám ukázal, jak si v tomto programu můžete animovat ať už vlastní nebo nějaký třeba stažený šipky, takže aby to vypadalo něco jako tohle. A dá se říct, ten samý postup potom můžete aplikovat i na jiné věci, jako například na nějaký text. Jo. Stejným způsobem si pomocí ručně jako kdyby nakreslených masek můžete potom rozpohybovat, dá se říct, cokoliv. Takže dneska bych vám ukázal, jak si rozhýbat takovouhle šipku. Vybral jsem schválně trošku složitější typ té šipky, takže on ten tutoriál bude i docela dlouhý, i na to, jaká je to blbost, ale alespoň se naučíte jako kdyby pracovat jako kdyby s tou nejsložitější variantou asi, která může nastat, a budete tak připravení na doufám jako kdyby všechny typy, protože takovouhle věc rozpohybovat není problém. Naopak právě když se vám tady něco takhle překrývá a máte to jako jednu vrstvu, tak je s tím trošku další práce, ale nic, co byste samozřejmě zvládli. Takže já jsem jednu takovou šipku připravil, jinak je jich samozřejmě stáhnout spoustu na internetu, nebo jich můžete nějaký koupit, můžete si je třeba nakreslit i někde ve Photoshopu pomocí nějakých brašů nebo v Illustratoru. A pokud teda budete používat tenhle ten postup, tak si to potom můžete jako zvlášť vrstvy naimportovat do Afteru a ta práce je potom samozřejmě rychlejší, než když tady máte nějakou spečenou. Já jsem teda jednu připravil, můžete si ji stáhnout z popisku videa, je to přesně ta, kterou tady používám, PNGčko s půlným pozadím, takže když si ji potom přetáhnete do programu, tak tady přetáhneme do kompozice a můžeme s ní pracovat. Jak jsem říkal, tady je největší problém to, že ta vrstva, nebo máme i to jako jedna vrstva spečená, nemáme to nějakým způsobem rozdělený tady na tu linku a na ten hrot, a navíc se nám to tady překrývá, takže tady musíme řešit trošku víc věcí. Takže základní princip tady těch animací je ten, že my si to rozhýbeme pomocí nějakých animovaných vrstev. V našem případě použijeme Shape Layers, protože Shape Layers mají jednu skill možnost, a to je, že můžete použít funkci Trim Paths, která vám jako kdyby ten váš nakreslený tvar jako kdyby rozhýbe nebo naanimuje. Takže úplně stejným způsobem potom takhle třeba řešíte i ten text, všechno jsou to shape layers naanimovaný. Tak, takže začneme tím, že vezmeme pen tool a budeme se snažit nakreslit co nejpřesnější tvar, nejpřesnější kopii tvaru té šipky, jo. Takže zatím to můžete udělat jenom tak, jako kdyby na hrubo. Já to obarvím. Jinak samozřejmě, pokud vám to bude dělat trošku nějaký jiný věci, musíte samozřejmě být kliklí mimo vrstvu, než začnete jako kdyby kreslit. A musíte mít vyplay fill, takže potom dáte fill a vypnout. A budete použít vlastně jenom stroke, jo. Budete třeba na takovýhle věci a tím asi to potom můžete upravit tu tloušťku. Tak. Když máte nějaký základní tvar, můžete teďka, vzhledem k tomu, že nechceme používat tady tyhle ty ostré hrany, tak půjdete do Contents, Shape, Stroke a tady změníte na Round, čili teď máme zaoblený konce. Tak teďka můžeme ubrat průhlednost tady na té vrstvě, aby jsme trošku viděli v pozadí tu původní šipku. A vrátíme se přes dvojitý účko tady do těchto bodů a pomocí nich se budeme snažit co nejvíc zachytit tvar té šipky. Jo, takže zkusíme i nakreslit co nejpřesněji s tím, že nebudeme používat ten extrémní úplně stroke. Nicméně pokud používáte tu metodu, kterou já vám tady za chviličku ukážu, tak ta tloušťka toho stroku už potom nehraje většinou moc roli, pokud použijete nějakých 200 pixelů. Pokud byste nebyli schopni se úplně jako kdyby trefit do toho tvaru, tak prostě si sem vždycky můžete přidat přes pen tool další bod a tím to nějakým způsobem všechno dorovnávat, jo. Tak tady rovnou přidáme bod, protože tady máme tu za tady ten zobák a
museli bychom kvůli tomu používat zbytečně tlustý strouk nebo zbytečně velký strouk, což je blbost, takže jednoduše si to tady takhle domalujeme ten. Tak. Tady jsme celkem pokrytí. Jak jsem říkal, nemusí to být vždycky jako kdyby úplně přesně, protože to potom všechno můžete dotáhnout tím stroukem. Tady zase třeba můžete ještě přidat bod, pokud vám to pomůže. A teďka jsme docela v pohodě, takže zkusíme jenom zvyšovat ten strouk tak, aby nám ta červená plocha jako kdyby překryla 100% tu původní šipku. Jo, to znamená v tom případě je to ta bílá barva. Jo, zase tady. Mělo by to být fakt 100% nebo minimálně by tam měla být prostě vždycky nějaká rezerva, takže prostě aby to trošku přečovoval. Tak. A teďka jak to rozhýbat. Shape layers, když označíte, tak tady dáte add, trim paths a tady jsou takovéhle potom skvělé možnosti, takže potom to můžete takhle všechno různě animovat. Takže my si jenom musíme najít, která cesta pro nás bude nejlepší, jo, takže tady ten end z 0 na 100. Takže první klíč s hodnotou 0% na 0T sekundě, posuneme se třeba na řekněme 20. frame a dáme 100. Takže teďka máme takovouhle animaci. A tahle ta animace nám slouží jenom jako kdyby maska, ona reálně viditelná nebude. Skutečně nám slouží jenom pro objevení jako kdyby nějaké vrstvy. Takže my si tady klidně tu vrstvu můžeme přejmenovat na mate třeba linka. A vrátíme zpátky průhlednost, protože kdybyste to měli na 50, tak byste měli i z poloviny průhlednou a potom i tu šipku. Tak. A teďka, když chceme vypadat, tak by to, když chceme vidět, aby, jak to vlastně vypadá s tou animací, tak musíme zvolit tady nějaký typ masky. My využijeme alfu, pokud to tady nemáte, tak dáte F4, nebo tady na to jsou tady tyhle ty tlačítka, takže F4 a tady u té šipky zvolíte alfamet. A teď, když se posunete dopředu, tak už vidíte, jak to tady máme takhle rozanimovaný. Nastávají tady teďka tady tyhle ty chyby, kdy tady vidíme ještě předtím, než to vůbec je animovaný, tady kousek jako kdyby té druhé poloviny té linky, což je samozřejmě blbě, špatně a nemělo by to tak samozřejmě být. Takže to vyřešíme úplně jednoduše selským rozumem tak, že najdeme si do části, kdy to tady takhle vidíme, označíme tu šipku, vezmeme si zase pen tool a normálně ručně odřízneme tady ty viditelné části, které nám předčínují. Jenom s tím, že tady v masce musíme dát subtract. A co nejpřesněji tady zkusíme vytvořit nějaký oblouk, tak aby tam nebyl nějaký zub. A to samé na druhé straně. Takže tady to bude zase oblouk směrem ven, takže no, když jsme museli tady sem, šup, šup, tak tady jenom ten oblouk bude spíš doprava a zase subtract, podíváme se, jak to vypadá, tady jenom je takový mini zub, takže stačí vtáhnout dovnitř, tak skoro není nic vidět, dobrý. Tak, takže tohle jsme na první pohled jako zbavení, ale zase, když se pohneme dopředu, tak vidíte, že to máme jako kdyby ještě horší. Nicméně, samozřejmě, to není všechno. Takže tohle se teďka vlastně zbavíme tak, že toto je jako kdyby prozatímní řešení do té doby, než tady dojede ta naše animovaná linka do téhle části. A teďka před ní my potřebujeme, aby ty masky se jako kdyby odstranily, no, byly už vlastně pryč. Takže to můžeme udělat přes animaci průhodnosti, která i v těch maskách je. Takže vlastně frame předtím, než se to vlastně tady jako kdyby do toho vyjde, nebo řekněme prostě v této části, v tomto čase,
My tady zanimujeme mask opacity ze 100% frame dopředu a dáme 0. Teď se nám stala takováhle věc, kde nám, že nám vlastně zmizela celá ta vrstva. Je to kvůli tomu, že jakmile v té vrstvě nemáte alespoň jednu masku, která má 100% transparenci, tak vám to zmizne. Když ona je sice tahle, ale pro tenhle případ prostě stačí udělat to, že označíte tu vrstvu, dvojklik na rectangle, čímž vytvoříte masku okolo jako kdyby celý té vrstvy. Ta maska má 100% průhlednost krytí, takže na tuhle vůbec ani šát nebudete. A teďka už to vlastně všechno bude fungovat tak, jak má. Takže přes účko zobrazíme zpátky ty keyframey. A teďka vlastně víte, že jakmile nám dojela ta maska, tak tady už to všechno je. Teď musíme to samý udělat u té druhé masky, takže zase opacity. To je jenom frame vzad. Tak. Jo, a máme to fixnutý. Jo, tady třeba vidíte, že je to mírně ořízlý už jako kdyby tou maskou. Nicméně samozřejmě to většinou nevadí, protože ten pohyb je tak rychlej, že to si nemá nikdo šanci stihnout. Musíte to samozřejmě řešit podle toho, jak pomale ta animace jako kdyby vzniká. Pokud je to hodně rychlý, tak tady všechny tyhle ty jako kdyby zuby a niance vám tam vůbec vadit nebudou. Pokud to bude hodně pomale animovaný, tak to musíte všechno dělat s daleko větší přesností. Tak, takže tohle to máme hotový. Co nám tady teďka vadí je, že my tady vidíme tady v té rovní lince ještě kus té šipky. Jo, samozřejmě něco jiného by bylo, kdybyste zároveň tady s tou animací a už animovali i ten hrot. Nicméně to je samozřejmě blbost, já to většinou dělám teda tak, že stejně jak to vidíte tady, že většinou nechám dojet jako kdyby tu linku a až těsně předtím, než vlastně jako kdyby se doanimuje, tak začíná animace toho hrotu. Jo. Takže tady my to musíme vyřešit tak, nebo jak jsem říkal, je to dobrý mít rozdělený jako kdyby ve více vrstvách, nebo minimálně to mít rozdělený na tu linku a na ten hrot. Takže to my si připravíme tak, že tady z toho, tady jako kdyby z té šipky, my si vyřízneme čistě jenom jako kdyby tu linku, ten její konec, bez té šipky a tu šipku si vlastně vyřízneme zvlášť. Takže zase jenom další maska s tím, že tady to naanimujeme, ne naanimujeme, takhle obkreslíme. Je dobrý si teďka tady vypnout tu alfu, aby se tady viděli celou tu šipku. Já si tu masku udělám znovu teďka, takže ji smažu a začnu znovu. Úplně jednoduše teďka, jako kdyby obkreslím takhle ten hrot té šipky. Nějak takhle. A tady, tenhle, tady tyhle ty dva body dám přesně tam, kde jako kdyby ten hrot se jako kdyby už spojuje jako kdyby s tou linkou. A tady tenhle ten bod vytáhnu zhruba na konec. Jo. Teď to ještě samozřejmě úplně nevidíme, jak to vypadá. Ale tady už si můžeme dát subtract. To znamená, že teďka jsme si vyseparovali skutečně jenom tu jako kdyby rovnou linku. A vidíme, že to není úplně zase jako kdyby přesný, takže tady už jde to vlastně jenom o tom, že srovnáte tu masku tak, aby to vypadalo trošku normálně. Co? Tady vidíte, že to třeba trošku přečuvuje. Ale jak jsem říkal, většinou to jsou fakt jako tak rychlý animace, že tam tady takovýhle zoubky vidět ani skoro nebudou. Jo, takže takhle máme vyseparovanou jenom tu linku. Když to vrátíme zpátky, tak teďka máme naanimovanou čistě jenom tu čáru a teď už se vlastně staráme jenom o animace toho hrotu. Takže děláme to, že zduplikujeme tady tu šipku, takže označit Ctrl D, můžeme si to pojmenovat jako hrot. Přes M-ko si zobrazíme masky a smažeme úplně všechny až na tu poslední. Takže to je v mém případě tady ta růžová. Můžu zapnout jenom nebo jenom vyselektovat teďka ten hrot. Vrátím zpátky mod té masky na Add, abych vyseparoval z té vrstvy jenom čistě ten hrot. Takže tady můžu na ten bod smazat. Jo, a tady třeba, nevím,
tady to nemusíte úplně moc řešit, nebo tady můžete vložit naopak jeden bod, který bude spíš jako kdyby ostřejší. Tohle třeba můžete, no asi to nebude mazat úplně. Jo, ale uděláte tady prostě tak, aby to vypadalo skutečně jak ten hrot. No, takže tady to vlastně v podstatě ani není úplně důležitý takhle přesně dělat. Tak a teďka si zapnete i tu druhou, nebo všechno naraz, abyste viděli, jestli tady nemáte nějaký díry, jestli vám to všechno společně sedí. Vidíte, že tady žádný díry nejsou, takže můžete už se teďka postarat jenom o animaci toho hrotu. Takže tady si můžete klidně skopírovat tady tuhletu animovanou linku, takže zase CTRL-D posunete na ten hrot, jenom to přejmenujeme na made hrot. A samozřejmě musíme to zpátky zapnout. Uděláme zatím alfu. Zpátky na ty body, tady většinu jich můžeme smazat, nám budou stačit třeba jenom 3-4 body. Takže tento už můžeme přesunout sem, tento sem. No já myslím, že s třeba bodama by se měly být úplně v pohodě. Takže jenom si tady takhle upravíme. Je to kvůli tomu, aby jsme znovu nemuseli dělat animaci toho toho trim path z parametru v tom shapelayeru. Tak a tady už klidně můžeme pracovat i s větší tloušťkou, tady to nebude vadit. Když vidíte, my tady máme skutečně vlastně vyseparovanou jenom ten hrot, takže jestli to uděláme tlustý, tak máme to momentálně jako úplně jedno. Jo, my si tady upravíme. Stejně nám to ani nestačí, jak vidím, takže trošku to musíme stlustit i tak, případně možná bych tady použil menší zaoblení, tak by se tam dostal asi jednodušejc, nemusel bych používat tak tlustou. Tak, vrátíme zpátky tu průhlednost, podíváme se, jak je to animovaný, jestli nám vyhovuje směr nebo ne, tak to už teďka jedno, protože pokud by vám nevyhovoval, chtěl by se to naopak, tak jednoduše tady v shape přehodíte tu šipku a animuje se vám to na druhou stranu. Samozřejmě tady ta animace bude teďka hodně pomalá, takže přes účko ji zrychlíme. Tak a určitě přes účko zobrazíme ještě tyhle ty předchozí animace u té linky a všechno to zasputujeme, takže přes pravý Easy Ease nebo F9 dejte, můžete jít do Graph Editoru a tady trošku upravíme rychlostní animaci na konci. Tak, a teďka to zbývá už jenom načasovat, tady u toho hrotu použijeme zase alfu. Jo, takže vidíte, se nám to animuje naráz. Tady asi možná by bylo dobré to animovat naopak, jak to bylo asi původně, vzhledem tomu, že je to tady takhle tak jako kdyby ukončený, takže možná to vrátím zpátky. No, to bude asi možná přirozenější. Tak. Takže teďka už jde jenom o to, jakmile tady nám dojede tady ta linka, třeba sem, tak začneme animovat i ten hrot. Takže zobrazíme keyframe, buď posunete vrstvu nebo keyframe, tady to je v podstatě jedno. Pardon, já jsem teďka jel na konec timeliny, takže jo, něco takovýhodle. A tady ještě si můžete všimnout, že nám tady problikává tahle ta věc. Je to vlastně kvůli tomu, že jsme to jako kdyby trošku přečasovali tu animaci, takže nám tady nesedí načasování průhlednosti těch masek, takže dáme dvojitý účko a tady to musíme na ty keyframe posunout víc dopředu, nebo respektive zpátky dozadu v té animaci, takže takhle je to správně teďka. Jo, takže celá ta animace vypadá takhle, jo. Takže víte, že to trvá, je to skoro, myslím, 20-minutový tutoriál, což je teda docela hardcore na blbou šipku, ale víte, že to jako není úplně
úplně jednoduchá nebo nejrychlejší věc, kterou uděláte třeba za minutu. Samozřejmě, a když to vysvětluji, tak to trvá třeba dvakrát, třikrát díl. Nicméně pak, když už máte tu šipku takhle hotovou, tak tady budete mít třeba někam to budete chtít dávat, tak už tu animovanou šipku máte jako jednu vrstvu a už s ní můžete takhle manipulovat, zvětšit, zmenšit, můžete ji narotovat, jo, posouvat kam potřebujete, jo, použít třeba nějaký blend mode, blablabla. Jo, takže tohle je animace šipek, nebo respektive nejenom šipek, jak jsem ukazoval, stejným úplně způsobem animuju i třeba takhle ten text, jo, takže tohle je asi ode mě všechno pro ten tutoriál a někdy u dalšího zase. Čau.